republiky. Tady měsíc náboru, můj první gol. A je třeba zmínit, že fotbalová asociace loni za tenhle projekt dostala cenu od UEFA. Takže já myslím, že můžeme zatleskat všem, co to pro nás připravili. A teď, co vás čeká? Objednané sluníčko je tady. My teď budeme... Odnes si mikinu. Výborně. Kdo zná Ronalda? Kdo zná Messiho? Kdo zná Zelenička? No, ale vidíte to. Tak, jsou tři přední fotbalisté. Přátelé, jdem se rozcvičit. Otoč se a otoč se přímo a zpátky normálně, Šimi. Pojď, papulo, pojď na ver. To je ono, papi, to je ono. Skončíš, pokopneš si to a dobrať, jo? Fotbalista,